Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. My jsme skupina ze základní školy Londýnská. Já se jmenuji Vladimír Holman. Já jsem Karolína Miholová. Já jsem Roňa Pánková. A já jsem Matias Nasreddin. A dnes vám představíme příběh pana faráře Zdeňka Šorma. Ahoj, já jsem Zdeněk. Je mi 8 let. Mám 3 bráchy a bydlím doma s rodičema, babičkou a dědou. Chodím na základku v Hodkovičkách a všichni z mé rodiny věří na Boha a na Ježíška. Ahoj, já jsem Zdeněk a je mi 18 let. Studuju střední uměleckou školu, ale nejsem si jistý, jestli umění je to, čemu se chci v životě věnovat. Vojín Šorm, je mi 26 let. Dostudoval jsem teologii na vysoké škole. Teď jsem na vojně a dostávám tu od svých velitelů pořádně zabrat. Už se těším, až s tím skončím. Jmenuji se Zdeněk Šorm, pracuji jako farář v Soběslavi. Je mi 30 let, teď rok 1989 a zúčastnil jsem se demonstrace 17. listopadu v Praze. Dobrý den, já jsem Zdeněk Šorm a mám 3 děti. Všechny jsme spolu s mojí manželkou Ruth adoptovali a mám je všechny moc rád. Jmenuji se Zdeněk Šorm, je mi 63 let. Ilustroval jsem několik knih a obecně miluji kreslení. Hrozně moc vám všem přeji, abyste si udrželi svobodu a dobrý lidský vztahy. Ještě bychom také moc rádi poděkovali panu Šormovi, že si na nás udělal čas, že to s náma vydržel a že se s náma tak otevřeně bavil. Zároveň bychom rádi poděkovali vám, že jste to vydrželi až sem a že jste pořád dávali pozor. A taky bychom poděkovali našim paním učitelkám, že to s náma vydrželi. Děkujeme.